Můžete. Můžeme? Pojďte! Pojďte si ještě boxu. Chudák malej, vole, už se dostal. A je konec. Nejsi si jídelný. Do airbagu. Airbagy kecau. Nesmíš se smát. Hej. Mám moc speku. Otoč se zády k němu. Mám moc speku. Nebudem se smát. Ty tam nemáš dobrý člověk. Já jsem se vykrýval a ty se boukle. Pojď, mám to tady sežeru. Tohle bude za každýho. Počkej, To vypadí kříž. Teď kasal. Teď si kolikneš ty, vole. Už jenom 19 minut. To byla taková špičková, ty vole. Jsem tě podrbal sotva. Tak pojďte 3. Tak jo. No na jednou, ty vole. Tak si tím postavil, aby se to nepřijde. No, a půjde. No tak pojďte. Moc na větší nesmí. No kříži ty už ne, ty vole. Ty už jsi moc, vole. Taky. A můžu dávat takový středně. Ne, máš. Co jsem dal před chvíli. Hele, nemáš náhodou kleče. Klekni se, vole. Se puštěl. Takhle teď budu dávat bomby, už si počítejte s tím. A najednou, pojďte všichni. Až budu stápat. Jedna, teď. Nikdo se neodváží. Bacha na bumbony. Bacha, vypadni, Huberte. Já se bojím. Vypadni, Huberte. Možná někdo A tady. může kopat. Ty jsi malem. Hej, Olibry, si malem skytal jednu. To je jednotka. Možná někdo tady miluje. Tak už do píči hrajete. Děkuji. Se fakt bojíte útočit, ty vole, nechcete mě nebo fakt stanu a půjdu doma? Tak to dělal, ty vole. Nemám si to veškerá svoj. Tady hraje! Nechte mě, ty vole. A už jenom kasal. Ještě kasal. Ještě kasal se. Dobrý, Huberte, žiješ? To jsem mladý, že to mobil, ty vole. Tak kolik to máš? No pěkně, vole. Konec, ty vole.